pátek 23. února pořádal sportovní klub ASK Lipůvka tradiční sportovní ples. Přišli jsme sem o trochu později po zkušenostech z minulých let, kdy při zahajování bylo většinou málo lidí, takže se zahájení plesu posunovalo. Letos jsme tedy šli podle odhadu později. Museli jsme nejen sami, ale i organizátoři tohoto plesu konstatovat, že i tak jsme přišli brzo, protože zde oproti minulosti bylo ještě méně lidí, i když bylo prodaných vstupenek poměrně dost. Záběry, které sledujeme, jsou z části až po vyhlášení nejlepších klubových hráčů a funkcionářů klubu, neboť předtím nebylo co natáčet. A jak už je zde zvykem, na těchto sportovních plesech ASK Lipůvka nepřetančuje se, nýbrž se vyhlašují nejlepší kluboví fotbalisté a oceňují trenéři a případně funkcionáři. Předávání ocenění s rukou předsedy oddílu Vladimíra Kristýna se přidávají i slavní internacionálové, jimiž letos byl Jan Maroši, jenž odehrál 167 utkání za brněnskou zbrojovku, kdy dal 15 branek, a v dresu Olomouce odehrál 198 utkání a střelil 52 branek. A přeji hezký večer. Přeji na Vládovu, co se týče mých reprezentačních startů, dva, jeden byl v Polsku a druhý byl pro mě zajímavější, asi každého z nás byl zajímavý, to byl v Brazílii, jsem se hrál proti Brazílii a si se jsme pohrali na nula, byl to neopakovatelný zážitek. Takže jsem vděčný za to, že jsem mohl tento zájezd absolvovat a do dneška na něj velmi rád vzpomínám. Ještě se Honzu zeptám na jednu otázku, abych nezdržoval, co je tedy, nebo jakým způsobem hodnotí to, co bylo lepší, jestli tedy běhat po hřišti hrát fotbal, anebo ředitelovat kolektivu určitě žen, většinou. Já si myslím, že fotbal byl lepší. Pozval tady na pódium jako první nejlepšího hráče, hráčku, co myslíte, hráčku, brankářku, kterou je Klára Hodáňová. Takže, Klárka se narodila 5.5.2009, je žákyní třetí třídy, na vysvědčení měla samé jedničky, začínala pod vedením trenéra Rajpla a Maďaránka, pod vedením Martina Maďaránka pokračuje i nyní a pod vedením Evy Simonové a Martina Kšici. Ve volném čase nejraději běhá po venku, hraje tenis házenou, hraje na flétnu. Jejím nejlepším kamarádem je Šimon, je to tak? A Nora. A nejoblíbenějším jídlem je kulajna, pitím obyčejná voda, z klubu má ráda a z hráčů. Takže, milá Klárko. Vojta se narodil 26.
7.2010 s fotbalem začínal v pětiletého trenéra Martina Maďaránka na vysvědčení ve druhé třídě samé. Jedničky. Je hezký. K jeho zájmu patří malování, hry na počítači, hraje na kytaru, chodí ještě do házené, nejoblíbenějším jídlem je smažený sýr a napití Coca-Cola. Nejlepším kamarádem je vaše... Vaše Zelník. A nejoblíbenějším klubem je Zbrojovka Brno. Dnes nejmladší hráč, který bude vyhodnocen, a tím je Jan Kuba. O Honzíkovi víme, že se narodil 24. září 2011, začínal u trenéra Rajpla a Martina Maďaránka, je žákem první třídy a na vysvědčení má, jak jinak? On si, když nehraje fotbal, tak hraje na počítači hry Xbox. Jo. Potom si někdy hraje i tenis. Nejoblíbenějším jídlem nám prozradil Honzík, že je guláš, ale nejoblíbenějším pitím není pivo, jak byste si mohli myslet, ale Fanta. Je to tak? A Honzík, a to mě obzvlášť byla radost, fandí Bayernu Mnichov, a nejoblíbenějším hráčem je...